Celkem 806 tisíc korun poskytla meziříčská radnice formou peněžité pomoci živnostníkům na pokrytí ztrát způsobených uzavřením provozovny v době koronavirové krize. O dotaci zažádalo 135 osob, kladně bylo vyřízeno 89 žádostí. Zbývající nesplnili podmínky nebo byly podány po termínu. Zámecký park v Lešné u Valašského Meziříčí je opět přístupný veřejnosti. V těchto dnech jsou hlavním lákadlem desítky kvetoucích rododendronů a keřů azalek. Park o rozloze přes 7 hektarů se řadí mezi nejcennější na severní Moravě. Je otevřen denně od 8 do 18 hodin. V úterý 26. května se pro veřejnost otevírá i Lešenský zámek.